rilascio, con rilascio, cam. Dove scuri machine cam. Machine che vita disturbi di mio sangue. Nessun risasse, nessun blasco. Io ci provo un ricoliascio. Blášek, kojáček na své pracoviště. Vláček, kolejáček na své pracoviště. Prosíme pozor, ujel nám vláček. Hledá se vláček, vláček, kuliáček. Prosíme, pozor, zastavte vláček koliáče, zastavte vláček nebá značek, zastavte vláček koliáče. Hledáme vláček koliáček, táhne se za ním bílý mráček, zastavte vláček koliáček. Zastavte vlak koleja, zastavte vlak koleja. Zastavte vlak, letí jak pták, zastavte vlak koleja. Zastavte vlak, letí jak pták, zastavte vlak koleják. Zastavte vlak, letí jak pták, zastavte vlak, vlak koleják.
sarà stata trovata per gli attacchi. Všechny telegrafní linky ztratil se vláček koleňáček, co vozil uhlí pro mašinky. Uletěl jako hloupý ptáček, ztratil se vláček garebáček, hledejte po něm aspoň mráček.
Jack Russ. Už se vrací k jemný práci. Mašinky nám málem stuhly. Zase budou mít dost uhlí. Hurá, náčku kolejáčku! Hurá, náčku kolejáčku! Ah, good baby.
Je tomu již dávno, bezmála půl tisíciletí, kdy za vlády českého krále Vladislava II. V roce 1490. vytvořil mistr Hanuš, profesor matematiky na Pražském vysokém učení Karlově, staroměstský orloj. Poslyšte pověst, která se o tom vypravuje. Mistr Hanuš pracoval ve dne i v noci po mnoho týdnů. Skládal pečlivě mechanismus hodin. Přibrušoval ozubená kola a vyvažoval závaží a táhla. Jednoho dne, když práce na mistrovském díle spěla již ke konci, přišli radní starého města Pražského. Radní naléhali na Hanuše, aby si pospíšil, a žádali, aby orloj byl dohotoven k narození dědice trůnu. Mistr Hanuš přislíbil. Mistr Hanuš dokončil mechanismus stroje a počal tvořit podoby svatých apoštolů. Všech 11 radních zvěčnil v lipovém dřevě. Jen Jidáš stále ještě neměl svoji podobu. Konečně nastal den, kdy kohout na orloji poprvé zakokrhal a apoštolové se vydali na svoji pouť, odměřující čas života lidí i města. A tehdy stichl přihlížející dav. Thank you.
zaradovali se konšelé, když sami sebe poznali v průvodu apoštolů. Poznal se i Jidáš. Lid jásal a mnozí volali, že takového orloje není nikde jinde na světě. Není. Není a nesmí být, řekli a rozhodli konšelé.
stroj se zastavil. Stál po celých 200 let a nebylo nikoho, kdo by jej opravil. Stál a varoval, že pýcha a zločin jdou ruku v ruce životem. Orloj starého města pražského dnes opět odměřuje čas městu i lidem a udivuje všechny svou dokonalostí a krásou.